Ahoj, takže pro ty, co jsou na kanále noví, budu natáčet parkour, budu natáčet skoky, možná horse challenge. A jsem je v týmu, spíš v parkourovém týmu Vested Parkour, určitě se na něj mrkni. No a to by bylo ode mě všechno, kdybys mi dal odběr, tak budu rád. Doufám, že i ty budeš rád, protože já budu vydávat novou tvorbu. No, to by bylo asi ode mě všechno. Zatím, čau.